Namo Bhagavate Vasudevaya. Om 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 Namo Bhagavate Vasudevaya. Reading from the Bhagavad-gita as it is. Bhagavad-gita taková, jaká je. Chapter 4, entitled Transcendental Knowledge, text number 2. Kapitola 4. Transcendentální poznání, sloka 2. Evam parampara praptam. Evam parampara praptam. Imam rajarsayo vidu. Imam rajarsayo vidu. Sakalaneha mata. Sakalaneha mata. Yoganasta parantapa. Yoganasta parantapa. Translation: This supreme science was thus received through the chain of disciplic succession, and the saintly kings understood it in that way. But in due course of time, the succession was broken, and therefore the science, as it is, appears to be lost. Překlad. Tak byla tato svrchovaná věda získávána v řetězci učenické posloupnosti a touto cestou ji vždy pochopili svatí králové. Časem však byla posloupnost přerušena a proto se zdá, že původní věda je ztracena. And then, purport. It is clearly stated that the Gita was especially meant for the saintly kings, because they were to execute its purpose in ruling over the citizens. Certainly Bhagavad-gita was never meant for demonic persons who would dissipate its value for no one's benefit and would devise all types of interpretations according to personal whims. As soon as the original purpose was scattered by the motives of the unscrupulous commentators, there arose the need to re-establish the disciplic succession. 5,000 years ago it was detected by the Lord himself that the disciplic succession was broken, and therefore he declared that the purpose of the Gita appeared to be lost. In the same way, at the present moment, although there are so many editions of the Gita, especially in English, but almost all of them are not according to authorized disciplic succession. There are innumerable interpretations rendered by different mundane scholars, but almost all of them do not accept the Supreme Personality of Godhead, Krishna. Although they make a good business on the words of Sri Krishna, this spirit is demonic, because demons do not believe in God, but simply enjoy the property of the Supreme. Since there is a great need of an edition of the Gita in English, as it is received by the Parampara disciplic succession system, an attempt is made herewith to fulfill this great want. Bhagavad-gita, accepted as it is a great boon to humanity. But if it is accepted as a treatise of philosophical speculations, it's simply a waste of time. Význam. Je jasně řečeno, že Gita byla zvláště určena svatým králům. Bylo tomu tak proto, že ti měli plnit její účel při svém vládnutí občanům. Rozhodně nebyla nikdy určena démonským osobám, které rozměrňují její hodnotu, což nepřinese prospěch nikomu. A přicházejí s všemožnými výklady, založenými na jejich vlastních rozmarech. Jakmile se původní účel vytratil, kvůli motivu bezostyšných tvůrců komentářů, vyvstala potřeba obnovit učenickou posloupnost. Před 5000 lety sám Pán viděl, že posloupnost byla přerušena. A z toho důvodu prohlásil, že účel Gity se zdá být ztracen. Také v současné době existuje mnoho verzí Gity, zvláště v angličtině, ale takřka žádná z nich není v souladu s učením pověřené učenické posloupnosti. Je nespočetně mnoho výkladů různých světských učenců, ale téměř nikdo z nich nepřijímá svrchovanost nejvyšší osobnosti božství Šri Kršny, třeba že na Kršnových slovech značně vydělávají. Tento přístup je démonský. Démoni nevěří v nejvyššího Pána a pouze využívají jeho vlastnictví ke svému požitku. Jelikož je skutečně zapotřebí anglické verze Gity, která je získána paramparou učenickou posloupností, pokoušíme se zde tuto potřebu uspokojit. Bhagavad-gita přijímána taková, jaká je velkým dobroděním lidstvu. Pokud je ale považována za sbírku filozofických spekulací, je její studium
pouhou ztrátou času. Srila Prabhupada has calculated that about 2 million years ago, the message of the Bhagavad-gita was spoken by the sun god to man. Prabhupada spočítal, že asi před 2 miliony lety bylo poznání Bhagavad-gity vysloveno Bohem Slunce Manovi. And that then this transcendental knowledge came into human society. A poté se toto transcendentální poznání dostalo do lidské společnosti. And it's pointed out that especially the saintly kings were responsible to disseminate this transcendental knowledge. A on poukázal, že zvláště svatí králové jsou zodpovědní za rozšiřování tohoto transcendentálního poznání. In other words, without an organized effort of implementing transcendental knowledge, it will be hard to maintain it in human society. Jinými slovy, bez organizovaného úsilí, jak vlastně zavést toto poznání, tak bude velice obtížné to zavést do lidské společnosti. We see that even though in India the Vedic culture remained predominant, also in India over time so much deviation came about. Vidíme, že v Indii, kde převládala védská kultura, tak v průběhu času taky došlo k mnoha deviacím. So many people started to worship different demigods as supreme. Spousta lidí začalo uctívat různé polobohy jako nejvyšší. In many temples, the main deity on the altar was a deity of Vishnu. V mnoha chrámech hlavní božstvo na oltáři bylo božstvo Pána Višnua. According to statistics, still 70% of the Hindus in India are Vaishnavas. Podle statistik do dneška 70% hinduistů v Indii jsou Vaishnavové. And Shaivites maybe 15%. Šivaistů může být 15%. And the rest other demigods. A zbytek jsou ostatní polobozy. So the Vaishnavas certainly are predominant by far in Indian tradition. Takže Vaishnavové velice převažují v indické tradici. Still one sees many temples that were influenced over time by material considerations. Přesto vidíme mnoho chrámů, které byly ovlivněny hmotnými hledisky. In South India, the caste system was very rigidly introduced by Smarta Brahmanas. V Jižní Indii Smarta Brahmanové velice striktně zavedli kastovní systém. Who claimed Brahminical status by birthright. A tito Brahmanové se hlásili k tomu brahmanství podle zrození. And many temples were restricting access to lower castes. A v mnoha chrámech byl omezený vstup nižším kastám. Like we see that nowadays, members of ISKCON are the night entrance in certain temples in India, like in Jagannath Puri. Dneska vidíme, že členové ISKCONu mají zákaz vstupu do určitých chrámů v Indii, třeba v Jagannath Puri. But that's not an entirely new invention. No, to není úplně nic nového. Because in many temples in South India, the Sudras were not allowed entry. Protože v mnoha chrámech v Jižní Indii nemohli tam chodit šudrové. They could stand outside the gate and sort of take darshan from a distance. Mohli stát před bránou a tak nějak se dívat na božstvo z dálky. Sudras would not be let in the house. Šudry nepouštěli do domu. And if they would come to your house, you would feed them outside. A když by přišli k vám na návštěvu do domu, tak byste jim dali najíst venku. So these things are kind of not entirely new inventions. Takže tyhle věci nejsou úplně nové vynálezy. They existed also in ancient times. Existovaly i v dávných dobách. And also now in places like Jagannath Puri, it continues like. I dneska, jako v Jagannath Puri, to pokračuje dál. Same principles. Stejné zásady.
I remember I was traveling before I came to this Krishna conscious movement in India, and I came to Gaya, to the place of where Sri Chaitanya Mahaprabhu met his spiritual master. Předtím, než jsem se připojil k tomuto hnutí, tak jsem cestoval po Indii a přijel jsem do Gaji, místo, kde Sri Chaitanya se setkal se svým duchovním mistrem. And I knew that in India there are dharmsalas where pilgrims can just spend the night without any payment. A věděl jsem, že v Indii jsou dharmašaly, kde poutníci mohou přespat zdarma. So I went to a dharmshala. Tak jsem šel do dharmašal. So they asked me, what is your gotra? Tak se mě zeptali, jaká je tvoje gotra? So what shall we say? What is our gotra? What is our family lineage? Tak co řekneme, jaká je naše gotra, jaká je naše rodina, ta linie? Is your family starting from Gautama Muni, or is it Parasara Muni, or any such gotra you have? Začíná tvoje rodina u Parashary nebo Gautami Muniho? Máš nějakou gotru? So finally I said like, well, it's like in my country they don't really have like that same system. Já jsem tak nějak řekl, no víte, v mojí zemi my nemáme ten systém. So then the man said, write Jat. Then you have to write Jat. Tak ten člověk mi řekl, tak tam napiš Jat. Anyway, I wanted a free room, so I wrote Jat. Tak já jsem chtěl pokoj zdarma, jak jsem napsal Jat. Of course, at that time I didn't know that Jat means aboriginal. Já jsem ale nevěděl, že to slovo Jat znamená domorodec. Or tribal person. Nebo nějaký divoch. But basically I was a tribal person in his eyes. Prostě v jeho očích já jsem byl domorodec. So we see that even in ancient history of India, deviation was already prevalent. Takže vidíme, že už v dávných dobách v Indii převládala deviace. Smarta Brahmanism ruled India by terror. Smarta Brahmanismus vládnul Indii terorem. By terror of rules. Byl to teror pravidel. And more rules than rules. A více pravidel než pravidel. And then some extra rules. A potom ještě nějaké pravidla navíc. It's like, and that still survives in India. A to do dneška přežívá v Indii. It's like it was. We were sitting in a temple, waiting for the darshan of the deity. Jednou jsme seděli v chrámu a čekali na darshan božstva. And it was very hot. Bylo velmi horko. And it was a long, long wait. A čekali jsme tam opravdu dlouho. So at one point, I had a bag and had some water, so I drank some water. Tak v jednu chvíli jsem se napil vody, měl jsem nějakou tašku a napil jsem se vody. So one brahmana came. No water. Přišel jeden brahmana a říká, žádná voda. But on what basis? No water. Ale na jakém základě žádná voda? All right, one may say not in front of the deity, but the doors were closed. No, tak někdo může říct, tak před božstvím se nepije, ale ty dveře, oltář byl zavřený. So rather niyamagraha, using the rules to acclaim authority. Takže tohle to je niyamagraha, používání pravidel, aby jsme si udělali svoji autoritu. Or as a means of self-aggrandizement. Nebo aby jsme sami sebe vynášeli nahoru. So deviation is not new. Takže deviace není nic nového. In some temples, they had on the main altar Vishnu and a small little Durga temple off to the side. V nějakých chrámech mají velký oltář s Višnuem a po straně chrám Durgy. And now you come and you find that Durga is on the main altar and Vishnu off to a little altar on the side. No takhle to bylo v minulosti a teď v dnešní době tam přijdete a vidíte, že Durga je teďka na tom hlavním oltáři a Vishnu je na straně. So the question is how to maintain a tradition based on the absolute truth over time.
Takže otázka je, jak udržovat tu tradici, která je založena na absolutní pravdě v průběhu času. And yeah, I came across that question today in reading a book about what they call new religious movement in the Western world. Dneska jsem právě na tuhle otázku narazil v knize, která popisuje to, čemu oni říkají nové náboženské hnutí. And they also count ISKCON amongst those. Mezi těmi hnutími, tak oni taky považují ISKCON za jednu z těch. We may say yes, but we have our roots in India. Můžeme říct, no ale my máme naše kořeny v Indii. We are not a new movement, we are an ancient tradition from India. My nejsme nové hnutí, my jsme dávná tradice z Indie. And they'll say, yes, but you are still new in the West. A oni řeknou, ano, ale na západě jste noví. And practically all the new religious movements in the West, they claim some old origin. Prakticky všechny nové náboženské hnutí na západě tvrdí, že jsou staré. Except for Scientology, they are a new invention. Kromě Scientologie, ty jsou úplně nový vynález. So then there was a book and one chapter was dedicated to ISKCON. Takže byla tam jedna kapitola v té knize o ISKCON. And some other chapters to some other movements. Ostatní kapitoly o jiných hnutích. So I read something about one movement. They were a Christian movement. Četl jsem něco o nějakém křesťanském hnutí. And they came from a group of Protestants from England who were known as the Quakers. No, oni pocházeli z protestantské skupiny v Anglii, které se říká kvakeři. And they came in about then from that group a new movement dedicated to purity evolved. A z této skupiny se vyvinulo nové hnutí, které bylo věnováno čistotě. Somewhere around 1770. Asi okolo roku 1770. And they still survived up to the day of today. A přežili až do dneška. And the first thing was they were saying that sex is a problem. A oni říkají, že sex je problém. If you really want to attain a level of high spiritual evolvement, they said you have to give up sex. Pokud chceš skutečně se vysoce duchovně rozvinout, tak musí se vzdát sexu. So it was a movement dedicated to celibacy. Takže toto hnutí je věnováno celibátu. Not only was it a movement dedicated to celibacy, they didn't even allow sexuality for procreation. Nejenže byli jako věnováni celibátu, ale nedovolují sexualitu ani pro plození dětí. So they gave up on, the family unit didn't make sense anymore. Takže vlastně rodiny už nedávaly žádný smysl. They started to live in communes. Začali žít v komunitách. And, some families came in the community with children. A do té komunity se přistěhovaly určité rodiny s dětmi. So they had some children. Takže měli tam nějaké děti. But no new children came from, because there was no procreation. Ale žádné nové děti se nerodily, protože tam neplodili. Well, we should not just, laugh about them, right? We should appreciate that they were very serious people. Neměli bychom se tomu smát, ale ocenit, že to byli velice upřímní, vážní lidé. They made a very big sacrifice. Dělali obrovskou oběť. They were living together in communities. They were praying. They were very serious about their sadhana. And as a result, they were able to maintain celibacy. Takže oni byli velice vážní ohledně svých sádhany, žili v komunitách, modlili se a jako výsledek toho bylo, že byli schopni žít v tom celibátu. They sang songs in the praise of God based on the Bible and all that. Zpívali písně, chválili Boha, ty písně byly z Bible. They had some dance also. Taky měli nějaký tanec.
So, members did adopt children. Takže oni teda jako mohli adoptovat děti. And people would, sometimes people would leave children on the doorstep of the shakers. Někdy jim tam lidi prostě přinesli dítě na práh a nechali jim ho tam. So they did get some children in their movement. Takže oni v tom hnutí měli nějaké děti. But not too many. A ne moc. And then, of course, when the children, they didn't have one family, they had one big family. A ty děti neměly svoji rodinu, ale měly jednu obrovskou rodinu. And the spirit in the community, there was a lot of emphasis on a family spirit. Takže tam dávali hodně velký důraz na takovou rodinnou atmosféru, náladu. But of course, many of the children that grew up in that movement, they left when they were mature. Samozřejmě, ale hodně z těch dětí, když dospělo, tak odešli z toho hnutí. But they had different leaders at different points in time. Měli různé lídry v různých dobách. And by 1920, they had about 6,000 members. V roce 1920 měli asi 6,000 členů. So, from 1770 to 1920, so they've been going for 150 years. That's a long time for celibacy. Takže od roku 1770 do 1920, to je 150 let, takže to je dost dlouhý čas pro ten celibát. And even during the American Civil War, i během americké civilní války, they continued, and they impressed people so much by their sincerity, and they just refused to fight. Tak oni pokračovali dál během té války a oni odmítali bojovat a udělali obrovský dojem na společnost. So they were the first people who formally were pacifists and refused to fight for any cause. To byli takový vlastně první pacifisté, kteří odmítali bojovat za jakýmkoliv účelem. And like, in America, things were divided up in the north and the south, and both camps, people came to take shelter of the shakers, and they were hiding there. Takže v té Americe během války tam to bylo rozdělené na sever a jih a z obou těch stran vlastně přicházeli lidé a schovávali se vlastně, brali útočiště v té komunitě shakerů. And they would, gave shelter to all these people who would come. Oni dali útočiště všem lidem, kteří tam přišli. And so they were, if you think about these people, they are quite dedicated people actually. Takže když o tom přemýšlíme, tak ty lidi byli velice odevzdaní. I think if we would meet them, we would like them. Myslím, kdybychom je potkali, že bychom je měli rádi, že by se nám líbili. I think we would appreciate their sincerity. Myslím, že bychom ocenili jejich upřímnost. Absolutely. Absolutně. Anyway, they did well up to the modern days. Takže se jim dařilo dobře až do moderních časů. Now there's only 3 members left. Teď zůstali pouze 3 členové. The last 3 shakers. Poslední 3 shakeři. They're called shakers because sometimes they go in a trance when they're praying and then they... Jmenují se shakeři, protože když se modlí, tak někdy se dostanou do tranzu a takhle se jako klepou, shake. Then they shake. Takže se klepou. Anyway, I guess they laugh about us also. Excuse me? I guess people laugh about us also. Já myslím, že nám se lidi taky někdy smějou. I always say, if they ask me what is it, I always say it's an antenna. Když se mě zeptají, co je ta šika, tak já říkám, no, to je antena.
to keep in connection, you know, with the mothership. Aby jsme byli ve spojení s mateřskou lodí. And I say that, then they're sort of not sure if I'm serious or if I'm joking. Když já to řeknu, tak oni si nejsou jistí, jestli to říkám vážně, nebo si z nich dělat sen. Yeah. Anyway, so yes, the question is how to survive over time. Takže otázka je, jak přežít v průběhu doby. We know that the parampara is a chain of disciplic succession which is meant to be unbroken. My víme, že parampara je řetězec posloupnost, která má být nepřerušená. And whenever there's a decline in religion and irreligion becomes predominant, then the Lord appears or sends his representative to re-establish the principles of religion. A víme, že když dojde k úpadku náboženských zásad a převládá bezbožnost, tak Pán se zjeví nebo pošle svého zástupce a znovu to ustanoví. So, how is it going to go on? Jak to bude pokračovat? When Tamal Krishna Maharaj was in the Southern Methodist University studying, at that time he gave a talk there, and the professor introduced him like what he called a living time warp. Let's see how you are going to translate a time warp. Fosil? Not a fossil, no. But it is something like that. It is something out of time. He's right in the spirit of it, but I think the word fossil is not so good. So something that should be extinct, but it's still alive. Takže když Tamal Krishna Maharaj studoval na Jižní metodistické univerzitě, tak tam dal jednu přednášku a ten profesor ho představil a řekl o něm, že je taková živoucí creature that's still alive that should have been dead. Je to bytost, která už by měla být vyhynutá, ale pořád tady je. Rozumíš? Good. That's impressive. It is well. Anyway, so yes, indeed, it seemed that Tamal Krishna Maharaj, dressed in clothes that made an appearance of thousands of years ago, was standing there like an extinct living entity. Takže to tak vypadalo, prostě Tamal Krishna Maharaj je oblečen do šatů, které vypadají, že jako co se nosilo před 1000 lety a prostě vypadalo to jako nějaká bytost z dávných dob. But if you looked a little closer, the wristwatch and the designer Birkenstock shoes gave away that he wasn't entirely traditional, and that's maybe he was more modern than you'd think he'd be. No ale když se podíváte hlouběji, tak vidíte jeho hodinky a jeho moderní boty, tak vidíte, že on není zas tak úplně tradiční a že je více moderní, než by se mohlo zdát. I used to go to the IIT, the Indian Institute for Technology. Já jsem navštěvoval Indický institut technologie. And this is the cream of the cream. A to je to nejlepší z nejlepších. It is like the top university in India. To je ta nejlepší univerzita v Indii. It's very hard to get into that university. Je velice obtížné se na ní dostat. And if you come out of that university and you're a graduate of that university, you know, you're going to become like a top computer programmer or a top technical engineer, and you're going to earn like, you know, in 1 hour what other people earn in 1 week. No a když tu univerzitu vystudujete, tak máte jisté, že budete prostě nejlepší programátor nebo inženýr, budete za hodinu vydělávat to, co někdo jiný vydělává za týden. So you can understand that the students there,
were very serious about their studies. Takže můžeme pochopit, jak vážní byli ty studenti ohledně svého studia tam. Thinking of all the money they were going to make. Přemýšleli o všech těch penězích, které pak vydělají. And but like being Indian, they had a natural interest in spiritual life. A protože to byli Indové, tak měli přirozený zájem o duchovní život. It was amazing to be dressed like this and walk into that university. Bylo zajímavé být takto oblečen a vstoupit do té univerzity. Because 95% of the students there were interested. Že 95% z těch studentů se zajímalo. And only 5% looked like, you know, what's this? Jenom 5% se dívalo takhle, co to je. Maybe they were Muslims. Or Možná byli muslimové, možná. Anyway, so everyone was interested in us. Tak všichni se o nás zajímali. Professors and students alike. Profesoři i studenti. But at the same time, everyone looked at us like, it's a miracle. It's a miracle that you're still alive. A všichni se na nás dívali jako, no to je zázrak, že vy jste pořád jako tady. How can it be? You are people from modern countries, you know what I mean? Vy jste přece lidi z moderních zemí. You are from America. Vy jste z Ameriky. Because as far as they're concerned, anybody with white skin is from America. Protože oni si myslí, že každý běloch je z Ameriky. I mean, you're from America, right? That's the country we dream of. Vy jste z Ameriky, že jo? To je země našich snů. And you're wearing those clothes? A vy nosíte tyhle ty šaty? So they looked at us, come on, it cannot be. Tak se na nás dívali takhle jako, no, to snad nejde, to není možný. It's not real. To není skutečný. Then when we entered into a discussion with them, then deeper arguments came out. A pak když jsme s nimi začali jako mluvit, diskutovat, tak přišly hlubší argumenty. But how can you live in this traditional Vedic culture? Ale jak můžete žít v této tradiční védské kultuře? And at the same time be part of the modern world? A zároveň být částí moderního světa. Said like, yeah, we know everything about these things. A já jsem řekl, my víme všechno o těchto věcech. We all come from a village. My všichni jsme z vesnice. The local pandits have told us everything. Lokální panditi nám řekli všechno. But how can you live like that? Ale jak takhle můžete žít? It's like we have to come up with the modern world. My přece musíme držet krok s moderním světem. We can't stay behind, stop in history. Nemůžeme zastavit čas, zastavit se v minulosti. When the whole world is developing through technology, should India continue with the bullock cart? Když celý svět rozvíjí technologii, měla by snad Indie jezdit s volskými potahy. And then of course, you know, we come in with yukta vairagya. A pak my předložíme yukta vairagyu. So no, you can have everything, you can, as long as you engage it in the service of Krishna. Řekneme, ne, vy můžete mít všechno, pokud to zaměstnáte ve službě Krishnovi. And that sounds really good, like a preaching strategy. A to zní velice dobře, jako taková kazatelská strategie. And the students, they liked it. A studentům se to líbí. But then again, can we really do it? Ale potom znova, můžeme to skutečně udělat? Can we really maintain our tradition, living in the middle of all this modernity? Můžeme skutečně udržet svou tradici, když žijeme uprostřed té modernosti? Playing with our phone during the lectures? Hrajeme si s telefony během lekce? Or, you know, or driving our cars? Are we really thinking of Krishna? Když jezdíme našimi auty, myslíme u toho na Krishnu? Or are we thinking of car? A nebo myslíme na auto? I wish I had a Mercedes. Chtěl bych mít Mercedes. BMW? BMW. One of the two. Jedno z toho. Maybe an Audi, but a German car. Možná Audi, ale musí to být německý. Rather a German one than a Skoda. Radši německý než Škodovku. Nothing against Skodas, but you know,
Everybody knows, you know. Nic proti škodovkám, ale každý to ví. What to say? Co můžem říct? So, is it possible to live a saintly life in a modern lifestyle? Takže je možné žít svatý život uprostřed moderního života. Well, as long as the essence is maintained, you know. Pokud udržíme tu esenci, As long as we chant Hare Krishna. pokud budeme zpívat Hare Krishna. But can we chant Hare Krishna nicely while driving? Ale můžeme dobře zpívat Hare Krishna za jízdy. In the train or on the bus? Ve vlaku, v autobuse. Or while SMSing with one hand and Nebo když druhou rukou píše SMS-ku chanting with the other? a s druhou rukou chantujeme. Or while our mind is filled with rubbish from so many advertisements that we're looking at on the way while we're sitting in the train? Nebo když naše mysl je zavalena odpadem, který vidíme na těch reklamách, když jedeme ve vlaku. Or when we are surrounded by all kinds of materialistic people. Nebo když jsme obklopeni různými materialistickými lidmi. Young boys celibate in hot weather. Mladý kluk v celibátu v horkém počasí. Seeing all kinds of girls in certain parts of the bodies almost jump out of the clothes. Když vidí všechny dívky, které jsou tak spoře oblečené, různé části těla odhalené. Then will chanting save us? Zachrání nás takové čentování? Is it possible to maintain such a tradition in the modern world? Je možné udržet tuto tradici v moderním světě? Srila Prabhupada gave protection. Srila Prabhupada dal ochranu. He did not just give us philosophy. On nám nedal pouze filozofii. He gave us that. Dal nám to. So many books. Tolik knih. Gave us the Maha Mantra. Dal nám Mahamantru. Then he gave us temples. Dal nám chrámy. Where we could go, take shelter. Kde můžeme jít, vzít útočiště. Then he created communities. Vytvořil také komunity. Where the devotees lived together. Kde oddaní žijí dohromady. But our communities didn't last 200 years. Ale naše komunity nevydržely 200 let. The Shakers, at least in 1920, they had grown in numbers. Šejkři do roku 1920 rostly. But our communities are are not so strong anymore. A naše komunity nejsou už tak silné. So, how are we going to survive? Tak jak přežijeme? That's my question to all of us. To je moje otázka nám všem. Who wants to live in communities these days? Kdo v dnešní době chce žít v komunitě? Few people. Pár lidí. Most people, after a while, they say, I want my own place. Většina lidí po čase řekne, já chci své vlastní místo. My house. Můj dům. Můj dům. Můj dům. Můj dům. My house is mine. It's my house, my car, my dog, it's all mine. Sabotage. Můj dům, můj pes, moje auto, to všechno je moje. Somebody doesn't like the lecture. Někomu se nelíbí ta přednáška, to sabotuje. The philosophy is warning against I and mine. Filozofie nás varuje před já a moje. But still that is the trend. Ale přesto to je trend. The 70s was a time in the whole world when communities were everywhere. V 70. letech na celém světě byly všude komunity. I mean, before Krishna consciousness, I went to India. I was a vegetarian. I came back to Europe. Před tím, než jsem přišel do vědomí Krishny, jsem jel do Indie, byl jsem vegetarián, pak jsem se vrátil zpátky do Evropy. So I went to a vegetarian restaurant and they needed someone to cook. Šel jsem do vegetariánské restaurace, tam potřebovali kuchaře.
And it happened to be a macrobiotic restaurant. Byla to makrobiotická restaurace. So I just come back from India, so I was asking, do you know a place to stay, this, that? And they said, yeah, actually we have a house. You can stay there if you're macrobiotic. No a tak já jsem přijel z té Indie, šel jsem tam a říkám, potřebuji nějaké místo, kde bych bydlel. No, oni říkají, no ano, my máme takový dům a tam můžeš bydlet, pokud jsi makrobiotik. And all I had to do was cook 2 times a week. A stačilo, že jsem 2krát týdně uvařil. I was as macrobiotic as anything. Já jsem byl opravdu velký makrobiotik. I moved straight in. Rovnou jsem se tam nastěhoval. And I smuggled the cheese inside the house in my coat. Do domu jsem pod kabátem propašoval sýr. Locked the door. Zamknul jsem se. And it tasted even sweeter than usual. A ještě to chutnalo ten sýr líp než normálně. And I was walking around the house to see if anyone else had some cheese. Chodil jsem po domě a díval jsem, šukal jsem, jestli někdo taky má sýr. Anyway, so, but it was a nice community of people living in a house. A byla to pěkná komunita lidí, kteří žili dohromady v domě. All dedicated to being vegetarians, to being spiritual. Všichni byli vegetariáni, byli duchovní, non-violent, nenásilní, nice people. pěkný lidi. But then, different people went to different places. A pak různí lidé šli jinam. We even had a picture of the universal form from the Bhagavad-gita, big poster of the universal form in the house. V tom domě jsme měli dokonce i velký plakát vesmírné podoby z Bhagavad-gity. But one boy went to Findhorn. Jeden chlapec šel do Findhornu. It's a community in the north of Scotland. To je komunita v severním Skotsku, where they are worshipping elves and these little creatures. a tam uctívají elfy a tyhle malé bytosti. And and Findhorn became very famous. Findhorn se stal velice slavný, because Scotland is quite north if you look at it. protože Skotsko je velice na severu, když se na to podíváte. It's on one line with South Sweden. Je to prakticky na úrovni jižního Švédska. So, in terms of what grows that far north is not the same as what grows here in Czech. Takže to, co roste tam na severu, není stejné jako to, co roste tady u nás v Česku. But in Findhorn, because they were worshipping the elves, all kinds of things started growing there. Ale protože tam uctívali ty elfy, tak tam najednou začaly růst prostě spousta jako věcí tam rostlo kvůli tomu. They had fruits and flowers that no one else in Scotland had. Měli ovoce a květiny, které ve Skotsku nikde jinde nerostly. They eventually started to worship everything, even the elf of the machines. Nakonec začali uctívat všechno, dokonce i elfy strojů. They said every machine has a little elf. Řekli, každý stroj má svého elfa. Just as you have some people, they talk to their computer. Jako některý lidi mluví třeba se svým počítačem. Please, computer, be nice. Please, start working. Prosím, počítače, buď v pohodě, začni fungovat. And it's like, there are people who talk to machines with love, and they're convinced if you treat machines with love, that the machines will respond better. Jsou lidi, kteří věří, že když budete láskyplně mluvit se strojem, tak on bude líp pracovat. So the people in Findhorn, they were doing that, and they were worshipping the elf that was protecting the machine. Takže lidi ve Findhornu uctívali ty elfy, které chránily ty stroje. And you may think what kind of lecture is this? Co je tohle za přednášku, si můžete myslet. I thought we were going to talk about the Bhagavad-gita. Myslel jsem, že budeme mluvit o Bhagavad-gitě. And we're talking about elves and all kinds of strange things, shakers. Mluvíme o divných věcech, jako jsou elfové a šejkři. Where is this going? Kam tohle půjde? But let me remind you,
My dear devotees, Moji drazí oddaní, dovolte, abych vám připomněl. Please listen very carefully. Prosím, poslouchejte velmi pozorně. Because I will tell you something Protože vám něco teď řeknu. that you will remember. A to si budete pamatovat. Actually, elves exist. Ve skutečnosti elfové existují. Yes. They're not from the fairy tales. Ano, to nejsou pohádky. It's simply Christianity that has sort of driven out the ideas that elves are part of reality. Pouze křesťanství vyhnalo tyhle ty myšlenky, že elfové nejsou, že nejsou částí reality. Because Vedic text explained to us that each of the 33 principal demigods, such as Agni, Vayu, Indra, and so on, are accompanied by each one has a million assistants. Protože védské texty nám vysvětlují, že každý z 33 hlavních polobohů, jako je Agni a tak každý z nich má 1 milion pomocníků. And there are indeed deities that take care of the plants and deities that take care of smaller affairs. Takže to jsou taková božstva, která mají na starost určité rostliny a takové ty malé věci. So whether machines have elves to protect them, that I don't know. Tak jestli stroje mají ochraňující elfy, to já nevím. But plants do. Ale rostliny je mají. At least some devas, some devatas, some demigods. Mají nějaké devaty, polobohy. So just see, the elves are back. Tak jen se podívejte, elfové jsou zpátky. Somehow or other, they had gotten lost when the parampara was broken. Takže oni se ztratili, když byla přerušena parampara. But now that the parampara has been restored, now they're back. A teď, když jsme obnovili paramparu, tak jsou zpátky. Everywhere we see little fragments of knowledge. Všude vidíme malé kousky poznání. The Shakers also had some understanding. Šejkři taky měli určité pochopení. They understood that sex is a big distraction. Pochopili, že sex je velké rozrušení. Avritam jnanamekena yoginam nityavairina kamarupena kunteya dushpurena nalena cha. They also understood that the consciousness becomes covered by lust. Taky pochopili, že vědomí je pokryté chtičem. They understood that lust was the nityavairani, the all-devouring sinful enemy that destroys the world. Pochopili, že chtíč je všepohlcující nepřítel, který ničí svět. So they really understood something. Takže něco opravdu pochopili. And they lived it. A žili tím. And from that they gained some power. A z toho získali nějakou moc. They did not understand Kamasmi Bharatarsabha. They did not understand how to conceive children according to religious principles. Všem nepochopili Kámosmi Bharataršabha, jak počínat děti podle náboženských principů. They were not chanting Hare Krishna, but they were worshipping Christ. Nespívali Hare Krishna, ale uctívali Krista. And the name of Christ is after all a name of Krishna. A jméno Krista je konec konců Krishnovo jméno. Because in certain parts of India, Krishna is still known as Krista. Protože v určitých částech Indie je Krishna známý jako Krishna. So in that way it's not coincidence that he gave himself the name Christ. Takže to není náhoda, že mu dali to jméno Kristus. Yeah, that was a trick. To byl trik. Now the tus element is what that's Latin. When you say Christus, then you've made it into Latin. That's the Latin form. Když já jsem řekl Kristus, tak to je vlastně latinská forma toho jména. But the Czech Krista is the original form. Ale to české slovo Krista, to je původní podoba toho jména. That's an older form than Christus. To je starší
forma než Kristus. So anyway, we see little bits of transcendental knowledge coming up everywhere. Takže malé kousky transcendentální poznání jsou všude. And then it goes back down. A pak to jde znova dolů. And sometimes we see full transcendental knowledge come up. A někdy vidíme, že úplné transcendentální poznání vyjde najevo. And then it goes back down. A pak to zase jde dolů. So nowadays when we look at the Hare Krishna movement, it's an ocean of white with a few saffron specks. Takže když se dneska podíváme na Hare Krishna hnutí, tak je to oceán běloby s pár šafránovými skvrnami. So I guess we're going to have children. Takže předpokládám, že budeme mít děti. Baby boom. Bude tady dětský boom. Many children. Mnoho a mnoho dětí. And all blessings. Have children. A máte požehnání, mějte děti. Personally, you know, if you look at like the Muslims, they're very successful by having children. Když se podíváme na muslimy, tak oni jsou úspěšní, protože mají hodně dětí. One thing they're good at is having children. V tom jsou dobří, mít hodně dětí. And also in keeping them as Muslims. A taky, že udržují, že ty děti jsou muslimové. So I'm all for it. Hare Krishna should have 12 children each, every family. Takže každá rodina v Hare Krishna by měla mít 12 dětí. If you do that, then you know, like, then in 20 years' time, our numbers will have grown 12 times. Takže když to uvidíme, tak, times, když to uděláme, tak za 20 let vlastně se 12krát jako zvětšíme. And then, you know, it's like, our children should have 12 as well. It really adds up quick, you know. A když ty děti zase budou mít 12 dětí, tak to se opravdu rychle bude zvětšovat. So maybe this is now the most powerful way to expand the movement. Takže možná, že toto je v dnešní době nejmocnější způsob, jak rozšiřovat naše hnutí. Careful. This is not for the brahmacharis. Okay, boys, cover your ears. Brahmachari, zacpat si uši teď. Have children. Come on. Tak mějte děti, běžte do toho. You can do it. Dokážete to. Take your vitamin pills. Vemte si ty vitamíny, ty pilulky. And let's expand the movement. A expandujeme hnutí. So that we continue to exist in the future in larger numbers. Abychom pokračovali existovat v budoucnosti v větších ještě množstvích. Of course, at the end of the day, it's purity that's the force. Samozřejmě čistota je síla. So yes, you can have children, but garbhadana sanskara. Tak ano, můžete mít děti, ale musíte dělat garbhadana samskaru. That must be there. To tady musí být. Otherwise, jayate varna sankara, otherwise unwanted population. Jinak bude varna sankara, nechtěná populace. Then you get like too many punks. Pak budete mít hodně pankáčů. And when the Hare Krishna movement gets too many punks, that will be a problem. Když v našem hnutí bude moc pankáčů, to bude problém. So, nice, properly conceived children, very good. Takže pěkné, správně počaté děti, to je moc dobré. 12 each. Každý, aspoň 12. Bhaktivinoda Thakur at 13. Bhaktivinoda Thakur měl 13. I went to Mexico. Já jsem byl v Mexiku. And there was a family. They had 13 children. A tam je rodina a oni měli 13 dětí. And it worked quite well. Fungovalo to docela dobře. The father was the temple president and his eldest son the temple commander. Otec byl temple president, nejstarší syn komandér. Eldest daughter was the head pujari. Nejstarší dcera hlavní pujari. Wife in charge of the kitchen. Manželka měla na starost kuchyň. Some of the boys were Sankirtan devotees. Některý kluci byli Sankirtan oddaní. And he was just running his house, like his household, like a temple. Takže jeho dům vlastně fungoval jako chrám. And well, you know,
It was an interesting approach, that's all I can say. Já můžu pouze říct, že to byl zajímavý přístup. It was somebody who was trying to find a way to be a devotee. Byl to někdo, kdo se pokoušel najít způsob, jak být oddaným. And that is my topic today. A to je moje dnešní téma. My question is, what is your way Moje, to be a devotee for the rest of your life? moje otázka je, jak je váš způsob, jak budete oddaným po zbytek celého vašeho života. Some people will stay the same their whole life. Někteří lidé zůstanou stejní celý život. And that's glorious. A to je slavné, If you're doing the right thing. jestli děláte tu správnou věc. But many people cannot. A mnoho lidí to nedokáže. So let us think about it. How are we going to stay devotees our whole life? Tak přemýšlejme o tom, jak zůstaneme oddaní po celý život. I sometimes use that cartoon as an example. Někdy používám jako příklad ten komiks, vtip. Where in the first picture there is a baby and under the picture it says too young. Tak na prvním obrázku je dítě a pod tím je napsáno příliš mladý. Next picture, couple in love, hand in hand, too much in love. Druhý obrázek, zamilovaný pár a pod tím je napsáno příliš zamilovaní. Next picture, couple in the middle of family life, too busy. Další obrázek, rodinka, pod tím příliš zaměstnaní. Next picture, an old man bent over, too old. A další obrázek, schrbený stařec a pod tím příliš starý. Last picture, a cross on the grave, too late. Poslední obrázek, hrob s křížem, příliš pozdě. So yes, how are we going to be Krishna conscious in all the stages of life? Takže jak budeme ve vědomí Kršny ve všech stádiích našeho života? Now you're young, who can tell you anything? Teď jste mladí, kdo vám může co vykládat? Young, strong, independent. Mladí, silní, nezávislí. Can go anywhere, can do anything. Můžete dělat cokoliv, jít kamkoliv. Who will tell me anything? I'm young, I'm strong. Kdo mi může co vykládat? Já jsem mladý, silný. Isn't it? Není to tak? Young and strong. But what will you do? Ale co budeš dělat? When old age hits. Když udeří stáří. And you become weak. Budeš slabý. And who will take care? Kdo se postará? Then what will you do? Tak co budeš dělat? Then where is your security? Kde je tvoje bezpečí? How is the Hare Krishna movement going to deal with old people? Jak Hare Krishna hnutí naloží se starými lidmi? You are all young. Jste všichni mladí. If I look around the room, I see only young people. Když se podívám okolo, vidím pouze mladé lidi. But what when we're going to get old? Who will take care of us? Ale co když zestáneme, kdo se o nás bude starat? When you have not worked for 40 years, what kind of pension will you get? Když jste nechodili 40 let do práce, jaký dostanete důchod? Oh my God. O Bože. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare. And then, who will protect you? A pak, kdo tě ochrání? Krishna? Krishna. Are you sure? Jste si jistý? Do you have that faith? Máte takovou víru? Or is it also the community of the devotees? A nebo je to komunita oddaných? Do you also need to take care of each other? Potřebujete se taky starat jeden o druhého? You know, this movement, in a way, it is a new religious movement. Toto hnutí je svým způsobem nové náboženské hnutí. In the West. Na západě. Just like Tulasi was transplanted in the West. Jako Tulasi byla přenesena na západ. We can keep Tulasi in the West. Můžeme Tulasi pěstovat na západě. But sometimes we need one of these hot lamps. Ale potřebujeme ty zářivky. You know, in the Vedic culture,
They had a system to look after old people. Ve védské kultuře byl systém, jak se starat o staré lidi. Charity was given, there were facilities for old people. Byla tam dobročinnost a byly tam určité možnosti pro staré lidi. Rich people would create such things. Boháči vytvářeli takovéto věci. But in the Hare Krishna movement, Ale v Hare Krishna hnutí? I don't know. Já nevím. What's going to happen to us Co se s námi stane, when all of us are old? když my všichni budeme starí? Will there be many new devotees? Bude tady hodně mladých oddaných? Or will we just see temples filled with old people? Nebo uvidíme jenom chrámy plné starých lidí? Hare Bol, Prabhu. Hare Bol, Prabhu. What will it be like? Jak to bude? Will there be new life in the temple? Bude tady nový život v chrámech? New young people joining? Noví mladí lidi, kteří přijdou? Or only old, wrinkled faces with croaking voices? Nebo jenom starý, zcvrklý tváře s kvákavými hlasy? Vijay will be leading the queue. Videa bude pořád zpívat kirtan. He will never stop. Ten nikdy nepřestane. Even at 95. V 95. He'll go around the streets of Prague. Bude na ulici v té Praze. Hare Krishna, Hare Okay. I have to go also. Já tam budu muset taky. No, so will there be new people? Tak budou tady noví lidi? But, you know, in the 60s and 70s, people were looking for something, and like in here in Czech, it came a little later, you know, after Czech became free in 1989. Tak v 60. 70. letech to bylo jako běžné, a že lidi něco hledali, a tady u nás to přišlo později, až po revoluci 89. The 90s were the golden age of the Hare Krishna movement. Takže 90. léta byla zlatý věk Hare Krishna hnutí. In Czech. Tady v Česku. Because in 1989 was the end of the communist era. Protože v 89. skončila éra komunismu. People were free. Lidi byli svobodní. The temple was packed. Templ byl narvaný. In Zličin, Jilova. Ve Zličině, v Jílové. 2 houses we had. Měli jsme 2 domy. No space. Nebylo místo. Everyone had a banana box. Každý měl banánovou krabici. For their belongings, not more. Ne víc, jenom jednu. The gamshas were hanging nicely in line. 80 gamshas, 90 gamshas, each having 2 centimeters for drying. 80-90 gamš tam vyselo, každý s odstupem 2 centimetrů. The program, the temple was so full, we had to take the door off the hinges and sit on the staircase. Chrám byl narvaný, museli jsme vysadit dveře, sedět na schodech. Will it be? Is that our future? Je tohle naše budoucnost? So today I'm asking the question. Já se dneska ptám otázku. This lecture is about asking the question. Tato lekce je o ptání otázek. It's not a lecture about giving the answer. Není to lekce o tom dát odpověď. Because it's you who have to give the answer. Protože to jste vy, kdo musí odpovědět. In your life. V vašem životě. So it is you who have to make a plan of how you're going to be Krishna conscious, how this movement is going to go on, how your children are going to be Krishna conscious. Takže je to o tom, jaký vy máte plán, o tom, jak vy si budete vědomí Kršny, jak bude toto hnutí pokračovat, jak vaše děti budou vědomé Kršny. It's you who have to answer this question. Jste to vy, kdo musí zodpovědět tyto otázky.
And each generation again and again has to answer this question. A znovu každá generace musí odpovědět tyto otázky. And this is evam param praptam imam rajarsya vidu. It is each generation again has to answer this question, how are we going to do it? A to je evam parampara praptam. Každá generace znovu musí zodpovědět tyto otázky, jak my to vlastně uděláme. How are we going to take care of ourselves? How are we going to take care of others? How are we going to do it? Jak se postaráme o sebe, jak se postaráme o ostatní, jak to bude. How are we going to take care of each other, of a movement? Jak se postaráme jeden o druhého a o naše hnutí. How are we going to take care of Prabhupada's legacy? Jak se postaráme o odkaz Prabhupády. This question you have to answer. Tu otázku musíte zodpovědět vy. So, I end my lecture with an open question to you. Takže já končím svou lekci otevřenou otázkou k vám. How are you going to survive? Jak přežijete? Any few minutes for response and then I'm going Tak to bed. máme pár minut na nějaké vaše odpovědi a pak jdu spát. Okay, very stupid question, but what would be your answer? Is this Možná je to hloupá otázka, ale co byste vy odpověděl na tu otázku? No, I'm someone who can ask, who can say inspiring things. I'm someone who can sing songs and jump up and down, and people like it. But at the same time, I'm someone who took sannyas, which is something very few people did in history. Já jsem někdo, kdo může inspirovat, kdo může zpívat, kdo může skákat nahoru dolů. Já jsem někdo, kdo přijal sannyas, což velice málo lidí udělalo v historii. So sannyasis are inspiring. Takže sannyasi mě inspirují. Sannyasis, they think deeply. Sannyasi hluboce přemýšlí. And they clearly have a lot of dedication. A mají spousta odevzdání, odhodlání. And therefore they have special shakti. Proto mají speciální šakty. So we need them. Tak my je potřebujeme. But for most of us, they're not role models. Ale pro většinu z nás nejsou jako modely, jako roli. Therefore, my answer may not help you. Proto moje odpověď ti možná nepomůže. It's something like the last words of Francis, Saint Francis of Assisi, freely translated. To je něco jako volný překlad posledních slov svatého Františka z Assisi. I've given you everything. Now find your own way. Dal jsem vám všechno a teď najděte svou vlastní cestu. Slyšel jsem, že Prabhupáda říkal, nebo prohlásil, že už je odaný dost, že třeba už jenom zhušťovat, jako když se vaří rabrik, že se vyvařuje ty nečistota, ta voda a zůstane ta esence. A že aby tady to hnutí nevymizelo, tak je třeba zlepšovat kvalita odany. I heard that Srila Prabhupada said that now we have enough devotees, now we have to boil down the milk, so we don't need so many people, but we need quality. Well, Srila Prabhupada did say that. Ano, Srila Prabhupada to řekl. But then after that he also made more devotees. Ale potom zase ještě udělal víc oddaných. So he didn't mean to say that we should stop making devotees. Takže nechtěl říct, že už nemáme dělat oddané. But he did mean to say it's not only about making more and more members. Ale co chtěl říct je, že to není jenom o tom zvětšování víc a víc jako počtu. We also have to become more dedicated ourselves. My sami musíme být víc odevzdaní.
And I think, that with that you have come up with one aspect that answers the question. A myslím, že teď si jako přišel s jedním aspektem, který odpovídá na tu otázku. One answer to the question of how is it all going to go on is when we increase our commitment to pure devotional service. Jedna z odpovědí na tu otázku, jak to všechno bude pokračovat, je, že my musíme zvýšit naše odevzdání vlastně čisté oddané služby. It may not only go on with having 12 children. Nemusí to pokračovat pouze s tím, když budete mít 12 dětí. Like in Australia, in the city of Adelaide, they have an interesting situation. Jako v Austrálii, v Adelaide, mají zajímavou situaci. The temple is an old Christian, old Catholic monastery where nuns used to live. Chrám je katolický klášter, kde žili jeptišky. And some years ago, the last few nuns that are very old, they moved across the road from that old building in a smaller house. A před pár lety ty poslední jeptišky staré, které tam žili, se přestěhovaly do menšího domu přes ulici. And now they're watching every day how the Hare Krishnas are living in their old building. A teďka se každý den dívají přes ulici na to, jak ty Hare Krishna žijou v jejich chrámu. Imagine the same would happen to us. Jen si představte, kdyby se to samé stalo nám. The last surviving Hare Krishnas here they move out in a small little house in the village, and then here some new group is, doing something. Pár posledních starých Hare Krishna tady přestěhují do nějakého domku na vesnici a budou se dívat na jejich bývalý chrám, jak tam je nějaká jiná nová skupina. So what are we going to do? Tak co my uděláme? We need new young people. My potřebujeme nové mladé lidi. Yeah. We need children. Potřebujeme děti. We need pure devotees. Potřebujeme čisté oddané. We need to become human beings. Potřebujeme se stát lidskými bytostmi. We need nice personal dealings with each other. Potřebujeme pěkné osobní vztahy jeden s druhým. You see, at the end of the day, nobody has to stay in the temple. Konec konců nikdo nemusí zůstat v chrámu. You don't have to stay. Nemusíte tu být. We only stay because we want to. My zůstáváme, protože chceme. You don't have to stay with these people. Nemusíte tady s těma lidma žít. Only if you like to. Pouze když to máte rádi, když se vám to líbí. So it's important that in our community we have relationships where we are friends, so that you want to stay with these people. Otherwise, after a while, you think, why would I stay with them? Proto je důležité, aby jsme měli pěkné přátelské vztahy s oddanými, protože jinak po čase si řeknete, proč bych tady měl s těma lidma jako bejt. So to answer our question today, how will it all go on? What is our plan? Yes, there are many parts to answering that question. Takže ta odpověď na tu otázku, jak to bude pokračovat, ta odpověď má mnoho jako částí. And I leave that up to you. A to nechávám na vás. Because now I'm going to bed. Teďka jdu do postele. So thank you very much. Děkuji vám moc krát. Shri Prabhupada ki Jai. Kadamba Kanana Maharaj. Jai.